Násobení a dělení čísly 4, 5, 10, strana 17, cvičení 3. Přečteme si zadání. Doplňte znamenka plus, minus, krát nebo děleno. Kam je mám doplňovat? Tady do těch sloupečků. Tady jsou osmičky, tady čtyřky a zarovná se různé výsledky. Aha, takže já pomocí těch znamenek se budu snažit dostat k tomu výsledku. Takže co mám udělat s osmičkou za pomocí čtyřky, abych dostal výsledek 12. Osmičku o čtyři zvětším, protože 8 plus 4 rovná se 12. Co mám udělat s osmičkou za pomocí čtyřky, abych dostal výsledek 32? Čtyřikrát zvětším osmičku. 8 krát 4 rovná se 32. Osmička, pomůžejí 4. Výsledek má být 4. Čtyři. O 4 čtyři zmenším. 8 4 rovná se 4. Co mám udělat s osmičkou? Za pomocí 4 dostal výsledek 2. Čtyři krát zmi, zmenším. To je pomocí dělení. Osměleno 4 rovná se 2. Fajn, zkusíme ještě jeden sloupeček, to se mi líbí. Takže 10 plus 5 rovná se 15, 10 krát 5 rovná se 50, 10 minus 5 rovná se 5, 10 děleno 5 rovná se 2. No, doufejme, že v tom dalším sloupečku to možná bude jinak, protože tady byly ve stejných řádcích stejná znamenka. Išbandykite tai, išklausykite tai.